Vítek, Vítek, Vítek. Vítek, dobře, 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 dobře. Tak dáme Vítka, viď? Tak dáme nejdřív Víťu teda, no. Tak dáme nejdřív Víťu. Kámo, video se jmenuje pozor. Zkouším školní TikTok triky, které vám ulehčí život ve škole. No to jsem teda zvědavej. Dámy a pánové, dávejte si na to pozor. Aha, díky tomu tomu, buď váš spolu... V čem je tohle to umožní být? Ty co mi ulehčí tady život ve škole s tím letím? Jak může poslat třeba nějaký tahák nebo vyjemu, mám tady účtenku z Alberta, ta si myslím, že poslouží úplně skvěle. Takhle poslat tahák. Já se tady přeložím, jo. Připadá si fakt, kde kdybych tady seděl v lavici a normálně tady kraftil největší ilegální věc na světě. A teďka, jak to měl? Ruce. A je, zase dělám takhle, tak dám dovnitř, jo, a... Kom prostě ten Vítek, ty vole, to je prostě dílo, hochu. To je prostě dílo. Já nevím, jako kdybyste byli Vítkovým, jako víš co, kdybyste byli Vítkovými rodiči, co byste si o něm řekli teď, jako kdybyste viděli toto video? Co to bylo, vat? Praskla mu niť, teda niť. Niť, praskla mu gumička, že jo? Vítek kutil. Káma, proč on neudělá jako sérii, kde bude prostě dělat něco na zahradě? Kámo, na to by se kouknul i hned. To by byl jaký content? Proč jsem to radši neotřel do záclony? No nic. Ale já jsem se vůbec ptal, že jo, Frida. Ne, mě se rozbá gumička. Omlouvám se, tohle když se vás stane, tak nevím, na to nemám už jako žádnou odpověď. Ale to s tím jsem nepočítal. Ale tak, vezmete si jinou gumičku. A... Dobrý, dost cool. A funguje to, můžete střílet. Nebo můžete ještě udělat jako... Takhle. Kámo, reálně... Jako ono to asi nebylo na té kameře a normálně jsem se trošičku leknul toho, tý gumička, jak letěla na mě teď. Cool, ne? Já si myslím, že jo. Jsem tady dneska fakt tak v hlavici, že paní Čelko, už máte like a odběr? Ne, nevadí. Jak to říct, upřímně, nevím, co si o to mám myslet, jako super, budeš mít vonavou skříňku, jako všechno, ale představ si, že jdeš s kámošem prostě na oběd a najednou tvůj kámoš otevře skříňku. Kámo, k čemu vonavou skříňku? My jsme na základní škole. Kámoš zapomněl v krabičce, v plastové krabičce banán, hochu, banán tam zapomněl. 2 měsíce ho tam zapomněl, jako jo. A kámo, vlastně vytvořila plíseň, viď? Kámo, a my jsme normálně tam dali ještě jsme tam dali nějaký ovoce do toho a dali jsme tam dokonce i rohlík a kámo, my jsme normálně udělali v tom život, chápeš? My jsme tam udělali normálně život. Tam se zrodily mušky, tam byly červy v tom a my jsme to tam měli celý ten školní rok, až na konci školního roku, jak musíte vyklízet skřínky, tak jsme to vyhazovali. K čemu potřebuješ, aby ti vyhodila skřínka? Já jim, kámo, to není nic nechutného, tak tam prostě lezli červíci potom, no. Fuj. Kámo, to neříkejte, že jste tohle nikdy nedělali, jako tohle dělá snad každý, ne, plísenci. Kámo, ale chápeš, my jsme vytvořili život. My jsme vytvořili vlastní ekosystém. Ale my jsme to pak, jako my jsme ho pak jako zabili, protože jsme ho nekrmili, ten ekosystém. Nemáme skřínky? Jak jako, že nemáte skřínky? Kámo, vy nemáte na škole skřínky? Do čeho si dáváš potom přezůvky? Či to máte všichni skřínky, ne? Ne, lol, ne. No. Dobře, když nemáte skřínky, kam chodíte dávat jako plíseň? Nebo bačkůrky? Kam to jako chodíte dávat? To mi neříkejte, že jako nic nemáte na to. Šatna? Šatny? Šatna? Já to nechápu. Jakoby normálně u nás v šatnách byly skřínky, že jo? A vy tady píšete jako do šatny, no jasně, do šatny, do skříněk, ne? Nepřezouváme se. Do lavice si jako třeba dáš jako boty od sněhu. Pod lavici, klece, ne? Kámo, vy jste zvířata, ty vole, tu skřínku. A tam má přilepený vložky. Prostě přilepenou vložku na... Já nevím, co bych si o něm myslel, já nevím, já už bych se možná zablokoval na Facebooku, Instagramu, Tinderu, na všech sociálních jako sítí. Upřímně tomu livebacku se mi nechce moc věřit, ale ještě, že každý z vás do školy ke svačině si bere bochní chleba, že jo? Ne? No tak začnete. Co, tak kdo si bere bochní chleba ke svačině do šatny, teda?
Do školy? Otevřu si svůj bochník chleba, je matematika, nebo dějepis, mám hlad, co, tak si dám sváčku, ne? Kámo, minimálně 90% lidí z mýho chatu si tam bere ty vole bochní chleba. Patka se vždycky zásadně jí. A já si zložím na to zlu. Nebo já si koupám, že starý kůňo, co to je? Je, to je škoda, že nemám tušku s gumou, jo. Je, ještě že mám vedle sebe chleba, to je pecka, no tak to jsem zachráněn, já totiž můžu přijít a takhle to vygumovat, že... Kamo, jediný vygumovaný, co tam je v tom videu, tak je prostě ten Vítek, ty vole. Kamo, jako, já nevím, kamo... Že jo? No, tak to je paráda. Pecka lifehack. Kurkou to taky nejde, jo? Představte si, že píšete test a učitelka vás vidí prostě jak škrábete chleba o papír, jako. Nic, prostě kupte si gumu, prostě konec. Jak vidíte? Aha. Já jsem absolutně jako nepochopil, co se tady jako právě stalo, jako. Ale jakože vůbec. Dobře, počkej, pojďme si to zrekonstruovat. Nic, ne? Prostě kupte si gumu, prostě konec. Dobře, Borka to, nevím, chce zamknout. Jak vidíte? Pojistka. K čemu, kámo, pojistka, když ti ten, když ti to někdo neotevře, když to máš ty vole jako... zavřený zevnitř. Já tu dnešní generaci vůbec nechápu. Jsem zrovna ve třídě. Jo, hele, nejsem na záchodě, nemáme záchod takhle zaměnkatelný, ale takže to nemůžu úplně vyzkoušet, ale věřím, že to určitě bude fungovat. Takže kdo máte záchody takovýhle ve škole, běžte to vyzkoušet. Take a Coke bottle, pour out half of it, turn it around, and then write down any notes or formulas you need for a test or quiz. Once you have everything written down you need, you can just flip it back and it will totally disappear. A, hodně hustý, počkej, počkej, takže Coca-Cola a fix. Počkej, takže Coca-Cola, fix, jasnáčka, prostě hele. Některý učitelky jsou takový, že vám prostě nechají pití na stole, že prostě jste dehydratovaný, dáte si svůj kolču, jo, mezi tím, co píšete test. Naprosto chápu, naprosto běžná záležitost, takže od toho přesně. Ještě takhle vyloupnete při hodině černý fix a otočíte svoji krásnou lahev. Možná trošku upijete, tam jde něco vidět, že jo, ať jako... Wow, pomalu, Snakesy! Bolí mě to, Vítku, na tebe koukat. Bolí, bolí, bolí. Ty pičo. Nádhera. Vezmete svůj černý fix a napíšete tady třeba... Kamu, ty nic neupil, ne? Kamu, ty nic neupil vůbec. Vezmete při hodině černý fix a otočíte svoji krásnou lahev. Možná trošku... No dobře, pijete, trošičku. Vidět, jako... Trošičku. To fakt nejde vidět. No kdo by to řekl? Sice nevím, jestli mě řekl, když budete psát test. Teď si představte jako Vítek píše test a najednou. Jo, jasně, už vím, ty, už jsem si vzpomněl. Že jakoby, abych převracel flašku Coca-Coly, že jim to jako nepřijde divný, nebo si chci třeba zahrát jako water bottle challenge, jo, že to chci jako hodit na víčko. No, tak asi tak. Počkej, vypiní to teďka. Žeš ty krte. Ach jo. Dobrý, no, YouTube tak kolu necháme kolou, jdeme radši dál. Ježiši! Kam je e-rape? Co to je za blbost? Chceš mi říct, že... Ale f***ov, kámo, tohle nemůže fungovat. Tohle nemůže fungovat. Nůžky pro chudé? Celou dobu. Já jsem dostával poznámky za to, že jsem zapomněl na výtvarku nůžky. Když jsem měl dvě pravítka, tak to je blbost. Zase použiju svoji milovanou účtenku. Čistě náhodou tady mám dvě pravítka. Podle to nemůže fungovat, to je úplná blbost. Proč bych jako dělal nůžky z pravítka? A vezmu se jako, jasně, a... Kámo, ale víš co, jako, tam není jako o to, jako, že to někdo vyzkoušel, tam jde o to, jako, že někoho to napadlo. Jak kurva tě toto napadne? Tak to je jasně, jakoby vezmu si ty víc dvě plochý části. Kámo, Vítku, jestli chceš jako nějakou pomoc jako psychologickou, tak jako klidně ti poskytnu, jo? Jakože nemusíš být na straně to pravítko a papír, když tobě to nejde, jo? Jasně, to jsou jako tyhle. A... Kámo, ale proč ten Vítek nedělá podle toho, jak to tam bylo? Tady jasně stříhala karton. Tady byl prostě jasně daný karton.
Ahoj, Claire, ahoj. Ne, nedáme panáka. Nebudu, ne, nechci. Nefunguje to, jdeme dál. Počkej, co chceš mi říct, že já jsem celou dobu počítal špatně a mohl jsem jako používat tohleto, aniž bych... Já jsem mohl mít v matematice samý jedničky celou dobu, kdybych tohle to věděl. Papír, tuška. Dáme si jiný příklad, jo? Dáme si třeba 4×22. OK, dobře, omlouvám se za můj krasopis, není úplně jako perfektní, ale tím pádem 4×2, takže 8. 8 a tohle to je plus, takže to je taky 8, takže mě vyšlo 888 a když dám 44 krát 22 já jsem se teď tam říkal plus. Jo, funguje to skvěle, skvělej lifehack. No nic, tak takhle nepočítejte. Používejte radši kalkulačku. Dobře, teď ještě mě to nedalo a 5 minut jsem tady nad tím bádal a zjistil jsem, že tohle ten trik funguje jenom, když násobíte 11. To znamená 44 krát 11 a 4 krát 4 je 4, 4 krát 4 je 4 a 4 plus 4 je 8 a 44 krát 11 se rovná 484. Takže tohle ten lifehack funguje, ale jenom když násobíte 11, což zase není až tak těžký násobit, takže je to takový jako, že to vlastně jako funguje, ale je to možná trošku zbytečný, ale dobrý, OK. 4x4 je 4? No ne, teď on říkal, že 4 plus 4, ale vy, to je jedno. Pojďme. I tak ta kalkulačka je lepší, jo? Kdyby vás zajímal další... Ale on říkal 4 plus 4, ne 4x4 tam. Matematický lifehack, tak tady ho máte. Díky teďka mě vlastně umíte počítat procenta, jo, není zač. Dost bylo matematiky, jdeme na další lifehack, protože já nevím jak vy, ale mě už se začíná trošku jako potit hlava, má potit mozek tady z toho počítání. Geniální lifehack, až to, že jsme v Americe a máme čísla místo písmen. Ale i tak místo třeba, když třeba udělám 4, tak... No jestli někdo... 4, tak... No jestli někdo by chtěl třeba z jedničky udělat 4, tak to dokážu. Protože máš jako jedničku a jsi schopný jako udělat z ní jako 4, chápeš? Tak kdyby náhodou někdo byl až moc velký šprt a měl samý jedničky a chtěl zhoršit známku z jedničky na 4, zavolejte mi, jsem vám k dispozici. Hodně cool, hodně hustý, nemáte zač. Já to nemůžu vyzkoušet, protože nemám tady žádnou učebnici u sebe, takže nemám žádný název učebnice, ale vy to vyzkoušejte. Napište mi do komentářů, jestli to funguje. Třeba jsem vám zachránil nějakou poznámku a 5. Není zač. Takže dej like, díky. To jako seriózně jako je. To je na píči, že se to zjistil až teď, ty vole, no. Oh! Další lifehack bych vám taky rád ukázal, jenom, jak to říct, mám gumu, ale nesehnal jsem tak malou kalkulačku, tak takový tip pro vás jenom. Mně se zdá, že poslední dobou na ten výtek na to prdí na ty lifehacky. Zhání věci, co nemá. Takže musím jít na... Kámo, vážně jako to někoho překvapilo, jako že doopravdy jde dělat takováhle věc, nebo jako... A Google Disk, kde si otevřu normálně docs, půjdu do nástroje a sakra, citace, to bude ono. Ne? Není. Haló, proč tady nemám nástroje a proč tady není jako, haló? Podle mě, aby vám to fungovalo, tak si musíte ještě něco nastavit. Jsem zklamán, oficiálně brečím. To prčíc, podle mě on měl něco špatně, jo, hele, není chyba na mé straně, přísahám, prostě nemám to tady, nemám. Zdá, že se vůbec ten výtek nesnaží. Já si myslím, že nepotřeš mixer, nepotřeš mixer, ne, ono reálně stačí, když budeš prostě jenom a... Já jsem hlava pečoko, ale já vás vůbec, ale vůbec.
vůbec neslyším! Jo? Pojde! Omlouvám se všem posluchačům se sluchátkama, prosím nerušte odběr. Je ten Vítek mentálně v pořádku, nebo má nějaký problémy, nebo... Co se u něj v životě jako děje? Já bych asi potřeboval mu nějak jako... Jako asi nějak pomoct, nebo nějak takhle. Jako nevím no, jestli tady chci mít furt odběr, jakože no, jakože... 300 tisíc už má ten čurák. Já ještě ani ne těch 200 je, ty vole. Upřímně, já si myslím, že teploměr a teplý nápoj vůbec ani nemusím zkoušet a vysvětlovat, protože kdo chodil do školy už nějakou dobu, tak ví, že tohle je naprostá klasika. Základní třída. Basic. Jak když se ptají, proč mám prádlo za sebou, nevím. Prostě, nevím. Nemám kam dát, tak sorry. Ty vole, mně se prostě zdá, že Vítek je ten štatý levek nějaký línej. Poslední dobou už to není, co to bývalo, Vítku. Po tam tou dobou to bylo fakt dobrý a teď? Teď se mi zdá, že už na to sereš. Asi jsi přestane na tebe reagovat. Asi ti dám dislike. Ne, nedám. Ale, jako nevím no, asi ho budem muset pokárat nějak, aby začal dělat normální content. Jo no, pravda, jo no.